zaplatí mají nový školní dvůr. Výstavě královala mláďata papoušků Ara a turisté se vydali za krásami podzimu. Problémy městských částí, nová tělocvična pro stále populárnější crossfit a další série hádanek ze soutěže o notebook nebo chytrý telefon. I o tom v nových zprávách z Bohumína. Vítejte. Hřiště pro míčové hry s umělou trávou i menší šplhací a lezecká stěna. Děti v elokovaném pracovišti školy na třídě Edvarda Beneše, budova bývalé polské školy, se možná dočkají už příští rok. Počítá s tím návrh rozpočtu Bohumína. Školní dvory město obnovuje postupně a je skoro v cíli. Letos došla řada na žáky v Záblatí. Technika vystřídala žáky hned z kraje letních prázdnin. Z původních prvků nezůstalo prakticky nic. Bagr odstranil starý asfaltový plácek, aby uvolnil prostor jeho nástupci. Došlo k výměně, udělali se nová zámková dlažba, chodníky, nové hřiště, s kterým jsme měli trochu problémy s podložím, nakonec jsme to vyřešili. Nové hřiště je z umělé plochy sportovní. Doplnili se dětské atrakce, včetně dopadových ploch a umístil se nový slunovan, včetně mobiliáře. Základní školu v Záblatí, jak místní říkají na kopci, navštěvuje přibližně 40 dětí. Fungují zde malotřídky pro první stupeň. Interaktivní školní dvůr přispívá rodinné atmosféře. Školní hřiště využívají určitě děti každý den ve školní družině, v hodinách tělesné výchovy a jak vidíte i dneska, tak v průběhu velké přestávky po svačince děti se tady můžou sportovně vyžít i na tomto hřišti. Mně se nejvíc líbí to hřiště, všem se nejvíc jde hrát vybíjená. To pískoviště je taky hezké, ten rozběhový ten, no a jinak je to prostě hezké. Ty tyče, protože tam můžeme jako dělat různé takové, no, prostě můžeme se tam přetočovat a tak. Do modernizací nejen školních plácků šly v posledních letech miliony korun. Další stránkou je zajištění provozu tak, aby plnili funkci a přitom ale neobtěžovali sousedy. Se snažíme s vedením škol najít kompromis, abychom umožnili veřejnosti sportovat a na druhé straně, abychom neničili majetek školy, ale zejména i klid a vlastně takovou pohodu sousedům toho areálu. Někdy jsou tam výrobci, kteří hovoří vulgárně samozřejmě při tom sportování, nechávají tam nepořádek na těch hřištích. Je to běh na dlouhou trať. Teď letos se velmi osvědčili asistenti krimi prevence. No a samozřejmě i role správců hřišť je jedním z řešení. Posledním na seznamu k modernizaci je prostor u bývalé polské školy v Masarykově ulici v Novém Bohumíně. Projekt počítá s hřištěm s umělou trávou, zázemím pro stolní tenis, šplhací sestavou i s posezením u ohniště a s pergolou. Realizace zřejmě už příští rok. Tento dvůr bude určen nejenom pro děti z prvního stupně základní školy, která vlastně má sídlo v té budově polské školy, ale také zde počítáme s využitím dětmi z blízké mateřské školky Čáslavské a zejména v letních měsících chceme tento areál otevřít veřejnosti a nabídnout i dětem z blízkého sídliště využívání těchto prvků. Za modernizaci dvora v Záblatí Bohumín zaplatil 1 milion 800 tisíc korun. Částka je oproti původnímu plánu vyšší o 400 tisíc kvůli zásahům spojeným s nestabilním podložím. Rychlá jízda s překračováním povolené rychlosti, zneužívání kontejnerů na bioodpad, zápach z kompostárny a skladba občanů. Obyvatelé městských částí pojmenovali problémy míst, kde žijí. Upozornili na ně při podzimních setkáních s občany. Na otázky odpovídali starosta, místostarostové a úředníci. Tradice veřejných debat trvá 21 let. Tady vidíte hřiště, které vzniklo v Záblatí na hoře ve škole, kde jsou malotřídky. Nejen aktuální projekty v Bohumíně, v centru města i v okrajových částech. Veřejná setkání slouží k výměně informací a hlavně k předávání podnětů. Některá témata se každoročně opakují. Tam je dálně přece takhle, tolik metrů před, za se může parkovat, to tam nikoho nezajímá, až tam bude porada havárka, potom za to se bude
Lidé si stěžují na to, že se jezdí rychle po silnicích. Nově přibylo, že se jezdí po chodníku na kole místo po cyklostezce, nebo že se na cyklostezkách jezdí opačným směrem. A takový evergreen letošních schůzí byla stanoviště, která jsme zřídili pro sběr bioodpadu. A na těchto místech to lidé zneužívají hodně, je tam toho hodně, vznikají nám malé minikompostárničky a lidé si stěžují na nepořádek a smrad z těchto popelnic a to budeme řešit. Na stole už jsou návrhy. Rozhodnutí, jak systém změnit a zamezit jeho zneužívání, padne do konce tohoto roku. A třeba ve Skřečoni se znovu mluvilo o dopravou zatížené ulici 1. máje. Jen pár metrů od ní stojí rodinné domy. Tam jde o to, aby se nám dlouhodobě dařilo ve spolupráci s ředitelství silnic a dálnic a s dalšími obcemi Dolní Lutyně a Dětmarovicemi připravovat obchvat, který by byl napojen na přivaděč na dálnici. V Pudlově standardní záležitost, tam je vysoká koncentrace ubytoven a s tím spojené problémy. Netýká se to samozřejmě celého Pudlova, protože ten je rozlehlý, ale to centrum Pudlova u Drátoven, ulice Trnkova, tak tam je to největší problém. Tím, co vy tam vlastně děláte, to pro ty sociálně potřebné, že nám, jakoby řekněme těm starou sedlíkům, vlastně ničíte jakoby nějaké takové sociální zázemí a ta ulice. Vrbici dlouhodobě trápí zápach ze skládky OZO, z tamní kompostárny, dokonce vrbičtí jsou odhodláni jít také na zastupitelstvo města Ostravy, protože město Ostrava je vlastníkem této skládky a ten zápach je tam trápí dlouhodobě. I tentokrát se to opět objevilo na setkání s občany. Ano, shodli jsme se, že z Vrbice se stala poklidná městská část poté, co se vymístila doprava z ulice Ostravské a jediné, co nás tam všechny trápí, to je právě zmíněný smrad z kompostárny OZA a občanům dochází trpělivost. My to bohužel nejsme schopni vyřešit, protože ta skládka se nachází na území Ostravy. Psali jsme opakovaně na radu města Ostravy a lidé si přečetli ve výročních zprávách, že OZO má 170 milionový zisk a nechce investovat pár milionů korun do opatření, aby nás to tam nezatěžovalo. Setkání proběhla ve všech 6 městských částech Bohumína. Na každé přišlo několik desítek lidí. Účast byla napříč částmi přibližně stejná. Velmi dobře pracují komise pro městskou část. Ty se schází jednou za měsíc, jednou za 2 měsíce a to, s čimi za nimi občané přicházejí, tak nám se píšou do zápisu a my ty závady odstraňujeme průběžně. A potom, a to platí pro centrum i pro městské části, služba závady, kterou máme zavedenou, lidé spadne značka, nafotí, pošlou nám obrázek a my to odstraníme hned a nečeká se rok na to, až se sejdeme na té schůzi. Obyvatelé v centru města se budou moci ptát starosty a místostarostů v úterý 11. října, a to prostřednictvím televizní obrazovky. Pořad Ptejte se odvysíláme živě od 17 hodin. Přesně týden po starém Bohumínu se poutní veselí přesunulo do Skřečoně. Na návštěvníky tam čekalo podle některých skoro jednou tolik kolotočů a atrakcí. Rodiče s dětmi se proháněli v autíčkách na autodromu. Nejen mladí testovali přesnou mušku ve střelnici. A kdo na to měl žaludek, ten sebou nechal házet v centrifůze. Pouť se ve Skřečoni konala za tamním kostelem, na hřiště v areálu Glinoč. Rozlehlý prostor využili ve velkém nejen kolotočáři. Také stánkaři si přišli na své. Nabízeli perníková srdce, medovinu, hračky ryze pouťové i všední. Útrata se v případě rodiny šplhala do stovek i několika tisíců korun. Asfaltováním počátkem týdne vrcholila výstavba nového chodníku a rozšíření komunikace v ulici Na Pískách v Záblatí. Šlo o poslední část projektu, který pamatuje zejména na bezpečnost pěších. Nový téměř 200 metrů dlouhý chodník dovede děti až k tamní školce. Kvůli úzkému prostoru stavbaři museli některé úseky zpevnit betonovou zítkou a palisádami. V průběhu léta se také rozšiřovala komunikace, skoro o metr. Opravovala kanalizace a řešilo odvodnění. Problémy kolem projektu způsobily posunutí termínu dokončení o 3 týdny. Bohumín investoval do zvýšení bezpečnosti v nepřehledném úseku kolem 2,5 milionu korun.
pořádný rozruch vzbudila velká ekologická soutěž Bohumína Třeť a bav se. Odstartovala o půlnoci zpátku na sobotu 17. září a pouhých pár minut poté hledači hlásili objevení první schránky. K úkrytům je dovedly tajenky, které město zveřejňuje každý týden na svém webu. První tubu si měli skrýš třeba v sudu s dešťovou vodou, na stromech anebo pod haldou kamení. Rekordmanem je rodina, která v průběhu noci objevila rovnou 4. Soutěž má 6 kol, každé nabídne 17 skrýší a v nich originální tričko. Mysli ekologicky, hledej a vyhraj. Zapoj se i ty do velké soutěže a získej notebook, chytrý telefon nebo tablet. Každý týden tě nové indicie zavedou ke speciální schránce. Najdeš v ní tričko, které je vstupenkou do velkého slosování. V tomto týdnu mezi nápovědy patří třeba tyhle. Kompletní zadání všech indicií, včetně pravidel, najdeš na webu Bohumína a na facebookovém profilu města. Nové nápovědy se zobrazí vždy v noci zpátku na sobotu. Soutěž probíhá do konce října. Přijď a bav se, zapoj celou rodinu. Mediálním partnerem je Bohumínská televize. Teprve měsíc a půl stará mláďata velkých papoušků Ara byla velkým lákadlem letošní výstavy ve Skřečoni, stejně jako dalších asi 120 exotů a kanárů. Chovatelé okrasných ptáků přehlídku pořádali o poutním víkendu a neplánovaně potřebovali pletivo navíc. Duo papoušků zvaných Ničitel vyzvalo na souboj voliéru a vyhrálo. Výsledky celoroční snahy přehledně na jednom místě. Bohumínští a spolu s nimi třeba chovatelé z Ostravy, Šelheřovic a Polska. 23 jich prezentovalo svůj koníček ve Skřečoni 2 dny. Můžete tu vidět od kanárů přes drobné exoty, papoušky a zvláštností je tu třeba toko, jo, který je, se nemá zobák jako normální papoušek, ale vypadá úplně jinak. Jak je to taková zvláštnost, je to taková rarita. Jo? Každý rok je prostě jiný. Někdy se podaří odchovat něčeho víc, něčeho míň. Neplánovaně na sebe upozornil pár papoušků Alexandra Čínského. Ve volné přírodě v Tibetu a v Číně žijí v nadmořské výšce kolem 4000 metrů a pro zpracování potravy potřebují neuvěřitelnou sílu v zobáku. Než dostali větve, aby se zabavili, stihli to předvést. Přes noc nám vlastně procvikali kompletně pletivo nahoře, které jsme museli jako spravit, aby neuletěli. A jinak se těm ptákům taky říká dřevorubci. Mají strašnou sílu v zobaku, si musí ze stromu různé brouky, červy, šišky, jo? Takže vlastně ten zobák opravdu využívají na 100%. Jo? Tady dnes vysloveně čekali na to, že je tady trochu tenčí pletivo a využili toho. No to se asi, to bylo osudné, jo? Tak musíme to právě příští rok nějak udělat jinak. V loni měli na výstavě ve Skřečoni premiéru nádherní papoušci Ara. Letos je zastupovali jejich potomci. Protože rodiče o dvě mláďata nejeví zájem, ujali se jich lidské ruce. Tohle je mládě Ari Ararauni, je starý 1,5 měsíce a momentálně dostává kašičku Katie a dáváme jí co 4 hodiny. Já jí jména nedávám, dávají jakoby i nový majitel, jo? Já se snažím jména nedávat. Po měsíci a půl mláďata váží 560 gramů a mají se čele k světu. Zda jde o ptačí holky či kluky, určí až analýza DNA.
Musíte mít inkubátor, samozřejmě ze začátku líhně, pokud se rodiče nechcou starat, takže první to putuje do líhně, tam je to nějakých 28 dnů a pak v tom inkubátoru. No, celkově ta ara tak ze pět měsíců určitě trvá, než s ní je ptaček a vlastně než si ji může nový majitel odvést. Výstava je spojená s hodnocením. Rozhodčí bodují zbarvení nebo postoj exotů a kanárů. Letos slavili největší úspěch nejmladší chovatelé. Desetiletý Matěj Molnár uspěl s párem zebřiček pestrých, stal se absolutním vítězem a držitelem putovního poháru. Podpořilo ho to, potěšilo ho to, všichni jsme mu fandili a říkali jsme mu, aby v tom pokračoval dál. Je tam ještě Veronika Gecková, která vystavovala neofemy modrohlavé, jsou velice hezké. Ta Veronika je absolutním vítězem i šampionem výstavy. Místní organizace Českého svazu chovatelů okrasného ptactva sdružuje na 40 lidí s touto nevšední zálibou. 8 z nich jsou mladí chovatelé. Hra se zapalovačem se desetiletému chlapci vymkla z rukou. V garáži v ulici Československé armády v areálu bývalého autosalonu jiskra přeskočila na papírové kartony a oheň se poté rozšířil do sousední garáže. Tam byla dvě starší auta. Nikdo se nezranil. Předběžná škoda na vozech je 100 000 korun. Případ vyšetřuje coby správní orgán hasičský sbor. Vinobraní, které připomínalo spíše kapkobraní. Svátek vína a burčáku letos v Bohumíně doslova propršel. Milovníci révy se vyzbrojili deštníky, pláštěnkami a vyrazili. Původně ohlásilo účast hned několik vinařství, nicméně nakonec dorazila jen dvě. Zájem byl prakticky o všechny druhy vín, i když nejvíce o burčák, ten v podvečer došel. U stánků se koštovalo, stáčelo a s výbavou v tačce spokojeně odcházelo domů. Kdo zůstal, poseděl v úkrytu pod partystany, které na náměstí postavila pořádající K3. Vinobraní doprovázel kulturní program a i když kvůli počasí v menším množství, nechyběly ani stánky s laskominami. Na vinobraní dorazilo asi 1800 lidí. Mimořádně atraktivní fotbalové derby nabídl o víkendu krajský Přebor v Bohumíně. Místní FK Bospor vyzval hráče Dětmarovic. Domácí soupeře ve žluto-modrých dresech skórovali hned v první minutě, když se prosadil Jan Ferenc. Bohumín se ujal vedení 1-0. Výhra pro něj byla důležitá, aby dohnal manko z utkání s Orlovou a bodově se srovnal v čele tabulky s vedoucími Heřmanicemi. A povedlo se. V 86. minutě pojistil výhru domácích Martin Opic, který se v plné parádě vrátil na hřiště po vyléčeném zranění. FK Bospor Bohumín se dělí o čelo tabulky s Heřmanicemi. Mají zhodně 19 bodů. Další domácí zápas naši se hrají v neděli 2. října od 15:30 odpoledne s Bílovcem. Organizovaná turistika funguje v Bohumíně skoro půl století a dvakrát ročně rovnou ve velkém. Naposledy v polovině září, kdy se po svých nebo na kole vydala stezkami Bohumínska a Ostravska stovka lidí za krásami podzimu. Jmenuje se tak pochod a cyklojízda, která oslavila výročí. Premiéru měla v roce 1976. Sobota ráno, vlakové nádraží v Novém Bohumíně. Pěší i cyklisté se scházejí k registraci. Vyplnit, podepsat, převzít mapu z pokyny. Tak začíná putování za krásami podzimu už 40 let. Start začal od 7 a už jeden člověk tady byl hned v 7, jel na kole 50 a teď před 9 odstartovalo tak kolem 30 lidí a je to většina je na 50. Spolu s 50-kilometrovou trasou jsou na výběr ještě úseky dlouhé 20 a 40 kilometrů. Vyrážíme. Ještě prokličkovat centrem města a pak už se kochat přírodou a okolím. 40 vede taky kolem Bohumína a 50 vede přes Plesnou a tam těmi krásnými hvozdy, takže to myslím, že se bude líbit, protože ty lokality jsou opravdu moc jako pěkné.
dlouholeté kamarádky Ludmila a Vladislava letos se vsadili na 20 kilometrů dlouhý okruh. Zavedl je do meandru Odry a odtud ke kontrolnímu stanovišti pro kratší a středně dlouhou trať. Nacházelo se v Kopitově, kousek od soutoku. Měli jsme tam několik obtíží, kdy jsme objížděli kaluže, ale jako jinak je velmi hezké, přírodně zajímavé, užili jsme si to. Dešť vypadá stále na spadnutí, tak doufám, že to vydrží až do konce. Pro pochod a pro cyklojízdu, já si myslím, že to je úplně ideální počasí. Přes Starý Boumín, meandry, Šunicho, Kopitov a jsme přijeli tady. Jak bylo v meandrech? No meandry bylo hezky. Já tam vždycky vymyslím nějakou zkrátku, aby jsme rychle dohnali terén, takže někdy se mnou už říkají, že raději ne se mnou. Ti, co jedou daleko, tešky pojedou? Jo, tady je první kontrola. Bylo vymysleno první z Bohumína do Bohumína. To je 42. ročník. A potom si zjistili, že to je dobré, že to je pěkné, takže udělali ještě jeden podzimní pochod, který jsme měli za krásami podzimu. Chodí jak mladší, tak starší, rodiny s dětmi taky. Záleží především, jakový je čas. Jo, počasí ovlivňuje hodně tu skladbu. Tradice klubu českých turistů se v Tuzemsku píše od roku 1888. Základna čítá na 40 000 členů. Pěší turistika se dnes o sympatie i v Bohumíně přetahuje s jízdními koly. Procentuálně to je takových 90-10, ten poměr. Ve prospěch cykloturistiky. Připisuju to boom toho, že jako lidi jezdí na kole a hlavně to je rychle. Dneska lidi chtějí hned všecko. Jo? Takže o tom to je především. Cíl. Dolní Lutyně na Rybníku. Cíl. Účastnický list, tombola o praktické ceny a pro každého klobása s posezením u ohně. Brzy je čeká všechny opakování. Na jaře se turisté vydají z Bohumína do Bohumína. Spojnici do Polska ještě letos vezmou do parády silničáři. Ředitelství silnic a dálnic připravilo kompletní obnovu povrchu vozovky silnice 1/67, konkrétně v místě od kruhového objezdu ve Starém Bohumíně k novému hraničnímu mostu. Kilometr dlouhý úsek dostane nový povrch v celé šíři. Práce odstartují podle informací ředitelství někdy v polovině října a potrvají 14 dnů. Uzavření komunikace se neplánuje, doprava pojede s pomocí semaforu jedním pruhem. Při pokládání asfaltu může v určité fázi dojít k dočasnému uzavření odbočky k Starému mostu. Zvuková lázeň je v doprovodu atypických hudebních nástrojů. Do kostela ve Starém Bohumíně se vrátil mezinárodní projekt Výprava. Dominoval mu největší symfonický gong na světě, velký přes 2 metry. Hrál na něj Bear Love z Velké Británie. Na vašské flétny nabídl Andrew Bigay ze severoamerického kmene Navajo a na australské didgeridu hrál Ondřej Smejkal. Alternativní hudebníci se věnují zvukovým experimentům. Do Bohumína zavítali po čtvrté na pozvání místního spolku Mariška. Nový ročník soutěží házené se rozjel naplno. Hráčky Bohumína z klubu první SCB 98 měly nabitou neděli. V hale Bospor se představila rovnou 4 jejich družstva. Na záběrech sledujete utkání starších žaček. Bohumín vyzval v mistrovském utkání na souboj jednoho ze svých největších rivalů, Karvinou. Domácí jsou v černorůžových dresech. Zápas byl napínavý a jeho závěr nervy drásající. Našim starším žačkám výhra unikla o pouhé 2 branky. Podlehli 21-23. Odvetu si dopřejí za měsíc právě v Karviné. Předtím místní družstva se hrají domácí zápasy. Podporu fanoušků uvítají v sobotu 1. října. Gymnastiku, rychlost a silový trénink v sobě spojuje crossfit, nový druh sportu, který si rychle nachází oblibu nejen u mladých. A ti už nemusí dojíždět do okolních měst. Od září mají speciální zázemí přímo v Bohumíně. Crossfitová tělocvična vznikla z bývalé kotelny místní střední školy. Chodí sem závodníci i veřejnost. Jups. Bingo. Jsou nové.
Na časy, kdy trénovali různě po garážích, už jen vzpomínají. Nová tělocvična funguje v zázemí místní střední školy. Aktivity sdružuje nově vznikající spolek. Jsou buď teda ty tři typy cviků, takzvaná ta tabata, nebo AMRAP, anebo EMOM. Takže podle toho cvičení cvičí cvičenci a vlastně jakoby ten kruhový trénink, ten klasický známý, se točí do kolečka. Sportovci mají k dispozici stroje, konstrukce, činky i náčiní. Každý prvek cvičíte jen pár vteřin, ale intenzivně. Další následují v rychlém sledu za sebou. Po hodině máte dost. Říká se tomu vlastně česky absolutní sip a člověk to dokáže maximálně tak 15krát udělat. Můžou se kombinovat cviky, ale jiné musí. Já jako využívám furt tu hrazdu. V crossfitu jsem dneska poprvé, dojmy jsou dobré. A crossfit hodně spalování tuku, jakože hodně se tady musíme hýbat. A já jsem teďka skakala na bednu vlastně 20 sekund a už jsem nemohla, takže myslím, že se hodně spaluje. 19-letá Alexandra začínala jako vzpěračka. Absolventce střední školy se crossfit zalíbil natolik, že k němu přesedlala. A co víc, napsala projekt, na jehož základě kraj poskytl dotaci nejen na zakoupení vybavení. Rozdíl mezi crossfitem a vzpíraním je v tom, že ve vzpíraní jsou techniky a na to se vlastně hodně zaměřuje a v tom crossfitu je více těch pohybů a cviků. Tu sílu mi přináší a rychlost. A baví mě to. Ještě na jaře byla v tomto prostoru mimo jiné kotelna a sklad. Crossfitáci spojili síly a většinu demontáží, úklidu a instalací zvládli své pomocí. Přestavba s asistencí sponzorů a školy jim trvala 3/4 roku. Mezitím se ale stihli zapojit i do prvních extrémních soutěží. Běželo se přes vodní překážky, přes slamu, ručkovalo se, zvedali se předměty, běželo se skládou. Skakalo se přes bariéru. Crossfit se rekrutoval z tréninku amerických fotbalistů. Sem za ním docházejí aktéři extrémní B7, vzpěrači, automobiloví závodníci i obyčejní středoškoláci. Šli jsme do toho a věděli jsme, že to bude mít úspěch, protože si myslím, že zrovna ten crossfit a tabata, takové ty silové věci, že je to taková moderní záležitost a ty naše žaky to baví. Tím účelem je, aby ten člověk postupně šel někam dopředu, ať už to cvičí třeba pro sebe, nebo tak, jak to cvičíme my na ty soutěže. Vyznavači crossfitu založili na sociální síti vlastní skupinu Cross Gym Bohumín. Tréninky jsou vždy v pondělí, středu a v pátek. Užijte si 2 hodiny step aerobiku na maximum. Speciální dávkou pohybu provedou lektorky Eva Sikorová a Iveta Vrátníková. Už tuhle neděli 25. září. Prezentace odpoledne od 17:30, první blok od 18 hodin. Ze zpráv je to pro dnešek všechno. Díky za pozornost a na viděnou za týden.